Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Papers, Please. Pojďme rovnou na to. Jste si mohli zřejmě všimnout, tak jsem zrušil znělku. Myslím, že bylo sice cool a všechno pěkný, ale trošku to zdržoval ten začátek. Nejsem moc velký fan těch znělek, chtěl jsem to jenom vyzkoušet, jaký to bude. Nebylo to špatný. Tak, ale bylo to příliš. tak co máme dneska? Dneska máme... Klikátej máme vůbec den. 11. 12. tak nějak, že jo? Tak, inspektor. Někdo se vloupal do... té Ministry of... Admission. Takže jakoby ministerstvo... připouštění občanů. Ministerstvo vpouštění. No, taky imigrace třeba. No. A ukradli compromise of document sealing plates. Pečeti ukradli, wow, pane, jo. Takže tady budeme mít asi padělky. Nic důležitého se nestratilo, no nic důležitého. Ztratili se z pečeti, no. Takže... takže na... no, tohle je ono, ne? Tyhle si... razítka. Jasně, takže budu muset kontrolovat, zdali mají všechny dokumenty správné pečeti. Tak to je paráda, opravdu. Už tak stíhám kontrolovat to, co mám, a ještě přibude tohle. Mám tady někde, jak vypadají ty pravý rulebook, jasně, takže to máme tady v pravidlech. Kde to máme, jo. Takže všechno přistarím. A všichni musí mít pas. A všechny dokumenty musí být platné. Občané arstovské musí mít občanku. A cizinci musí mít povolenku ke vstupu. Ti, co chtějí zde pracovat, musí mít povolení k práci. Nesmí se sem nosit žádné zbraně, no to je jasný. A diplomaté potřebují potvrzení. Tak, teď máme státy, kde jsou ty pasy, kde jsou ty pečeti. To jsou ty pečeti, ne to. Jo, to jsou diplomatický, ale pečeti. Tam nemluvili o diploma. Aha, vidí to. Tak, takhle poznám, jestli ten pas je diplomatický nebo ne. Nevidíte to. A kde jsou ty... počkej, tady jsou... a, tady jsou pečeti, ale tady co tady bylo? Obsah... Tady jsou teda ty arstovské občanky, tady máme oblasti, které to vydávají zřejmě, tak to taky musím kontrolovat. Bláho, kdybych to opravdu všechno úplně 100% kontroloval, tak neudělám ani 5 těch pasů normálně za ten den. Tak, tady máme tohle, myslím, že zrovna tady obrázek povolení k práci. Tady je ta pečeť a tohle jsou platné pečeti, takže je to kulatý, štít přeškrtlej, takhle zleva doprava, nahoru, a je tam zkratka ministerstva, a pak je to obdélníkový a zase štít, dobře, tak. A tady jsou sakryš, to jsou další pečeti. To jsou platné pečeti na pracovní povolení, počkej, tohle to bylo, to byl na vstup, jo, to je entry permit, aha, tohle je pracovní povolení, jo. To je diploma, grant access to diplomatický, jasně, ty dokumenty od diplomatu musí mít to, taky tu pečeť, tu diplomatickou, která je u těch pasů, to jsme si všimli. Ty bláho. Toho je moc. To si všechno nezapamatuju. To je dobrý, jak si tady dáme pas. A jdem na to. To bude teda hodně vtipný. Tak šup. Tak papíry. Co tady budete dělat? Návštěva, jak dlouho? Měsíc, to je pěkně dlouhá návštěva teda. Nejste vy podezřelej nahoru, pane? Koho sedí? Aaron Malevdev sedí. Vizit, měsíc, jasně, sedí. Datum sedí. Tohle sedí. Tohle nesedí. Tohle nesedí. Pane, máme tady pozor. Ne, tohle ne. Máme tady narušení vstupu. Máte špatnou pečeť. Padělaný dokument. Jak nerozumím? Zadržte ho. Má padělané dokumenty. Co dělám? No, zatýkám tě. Máš padělaný dokumenty.
A ještě seberu jednoho a budu mít Ježíšmarja, tenhle dědek. Budu mít 5 babek. Jasně, ty tak dělej, nezdržuj mě, musím mít tady nakrmit rodinu a všechno. Jsou nemocní, jim zima. Tohle to bude určitě nějaký, to bude prezident tý Arstovsky tohle, ale má platnou pečeť, to se mu musí nechat. Kód sedí, Jorhy Kostava. Já jsem si neto... On mi neřekl, jaký je... Ty já víš co? Neštruj mě a běž, vole. Jo, Arstovská je lepší. Co jsi mi dal od značek, super. Tak doufám, že za tebe dostanu pokutu. Zdá se, že ne? Dobré. Tak, hezký růžový svetřík. Povolení k práci, takže bude pracovat. Jak visiting? Visiting. On řekl visiting. A teď tady pracuje. Tak. No, tak proto. Přišel pracovat. Ty blám, to jsou věci. Počkej, tohle byl tenhle pas, ten je tady, ne? To jsem řešil? To je ono. Tak. Vedor. Sedí. Fotka. Sedí. Frederik Stasard sedí. Datumy. Bleh. To je hnus. Češtinský. muž sedí. Potřebuju tohle pečeť. Tohle sedí. Potřebuju tu diplomatickou pečeť. Teda diplomatickou. Pracovní. Sedí. Pane jo, vy jste v pořádku. Šup. Nazdar, tady máš všechno. A další. Tak, rychle jdeme. To je diplomat. Ne, to je inspektor z Arstovsky. Ah, pane. Pane inspektore, dobrý den. Zadržel jsem 4, jo, no, zadržel. I to je ten hlídač, aha. To není dost. Hele, teď jsme si domluvili 2 lidi za 5. Teda za bůra. Ty bláho. Tak šup, no dobrý, no, takže má nemocnou ženušku a mě dal jenom bůra. Takže co tady budeš dělat? Přišel žít s manželkou. Dobře. Skal. Če, to je tvoje fotka, jo. To nevím teda. Aha, tak jo, tak nic. Lindovský Daniel, v pořádku. Kód v pořádku, imigrant v pořádku. Všechny data sedí. Jo. Všechno sedí až na pečeť, protože, pane jo, tam nemáte, víte, co tam nemáte? Ten pruh tam nemáte, to vám tam chybí. Takhle. Smula, s ženouškou asi žít nebudeš, toto je padělek, jak nerozumím. Nazdar! Vy si tak říkám, že tohle to docela zdržuje, tohle zatýkání těch lidí. Člověk, možná to bude rychlejší, když je akorát vyhodí. Co chceš? Tak. Teď nemáš povolení, ty blbouné, naval ho. Couple days transit, no tak naval povolení. Nemáš. Šup. Dělej. Do I need one? Jo, potřebuješ. Nazdar. Tak. Šup. Dneska jsme pěkně hnusní, zadrželi jsme už 2 lidi a to jsme odpálkovali. Máš štěstí, že jsme taky nezadrželi. Wow, ten přijde pracovat. Práce, jasně, jak dlouho? Měsíc, dobře. Měsíc práce, data sedí, muž. Sedí, Balu Prasana, hezký jméno, sedí. Balu Prasana taky sedí, datum sedí, si tady můžeš nechat. To logo sedí, jo, sedí, myslím, že si zapamatuju dobře. Ko taky sedí, Jurko City sedí, já myslím, že je všechno v pořádku. Ne, to ti nedám, to je moje knížka pravidel, knížku pravidel si nechám. tak, další. Co bude dělat v pořádku?
Ježíš Maria. Jo, já jsem zapomněl kontrolovat tu pečiť na tom. Do prčic. Dva měsíce práce. Mirgedus sedí, fotka sedí, Peter Ingrid sedí, muž sedí, datkód sedí, práce dva měsíce v pořádku, datum bohužel nesedí, máte smůlu. Máš vypršet. Jo, no to. Já vím, že jsi byl zaneprázněný, já jsem taky zaneprázněný tady dáváním razítek, že musíš... rychle dalšího. Že musíš jít pryč odsaď. A od Eziku. Co pak pro mě máte? První agent byl odmítnut, další přijde za 3 dny, nedělej tu samou chybu. Tak skvělý, takže za 3 dny, no tak to je paráda. Bude až v dalším videu, myslím, že... další, rychle. To bude až v dalším videu, pokud se nemýlím. Tak, papíry, co tady chcete, jenom projíždí, jak dlouho tady bude konec směny. Já stihnem 11 možná. Pár týdnů, female, no vy nejste female, teda rozhodně, to nemá cenu ani kontrolovat nic ostatního. Žena. Proč se ptám? No protože máš napsáno ženská, jsi chlap. Tak. Proto se ptám. Tak, hezky se podíváme na fotečky. tohle je zrovna část práce, kterou moc nemusím. Ty vole, ono to je ženská. No tak to mě... To teda... Pardon, slečno. Pardon, slečno. Transit, počkej, 2 týdny? Couple weeks, jasně. Lornac, to sedí to město. Johan Rasmussen. Johan... On je ženská a jmenuje se Johan. Peči sedí. Dobře. No všechno jinak sedí, no. Datum taky. Tak jo, tak můžeš jít. Ach jo. No, tak to je teda... To je teda pěkný. A dostali jsme další odznáček. A rodina potřebuje léky, jasně. Záhadný muž přinesl, nebo cizí muž přinesl peníze. Chci burn it, spálit je dárek od Eziku, tisíc, jsme prachatí, máme 975, můžeme si dovolit, ještě si tady upgradeneme tady tu, můžeme si dovolit upgradeovat naši budku, ty bláho, všichni jsou zdraví, všichni jsou v teple, všichni mají co jíst. No ty bláho, dostali jsme prachy, tak jo, tak jdeme dál. To je krásný. Historiárstosky. V obrazech a ve slovech. Převážně ve slovech. Která nejsou vidět. Tak jo. Na 4. prosince 1982. Schválně si to stihneme do Vánoc dohrát. Asi ne, teda pochybuju. Když máme 1000 těch, hele, co to je, to nějaký SSák. Inspektor... No, ano, jsme zdraví. Má pro nás pár otázek. Ministerstvo informací. Myslím, že to nějaká skupina se snaží dělat potíže, že nějaký členové by tady měli procházet, tak si s náma přišel promluvit. Jestli jsme viděli něco jako tohle. No, jestli mám nějaký informace, tak jim je mám podat. Ano, ano. To je automatika, to neovládám, bohužel. Dobře, tak co? Tak mám vrátit papír a tady ten odznak. M. Fonil. Auf Wiedersehen, M. Fonil. Ten velmi nebezpečná skupina. Mám je rychle okamžitě nahlásit. Já jsem se ani nekoukal, co máme dělat. Dneska myslím, že všechno furt přistarím. Hele, to je diplomat, není to diplomat. A co tady děláš dělat? Transit. Dobře. Cukendo sedí, fotka sedí, Nils Rasmussen, to je ze severu. Nesedí ti kód, pane jo, to jsi myslel, že mě takhle snadno nachytáš. Sice je ráno, ale teda zas tak blbý není. Ne, dneska se cítím dobře.
další. Dneska se cítím jako, že nebudu zatýkat. Dostal jsem 1000 babek, tak proč ne? Tak co tady je transit? Takže projíždí pár týdnů, jasně. Transit sedí, kód sedí, fotka sedí, muž sedí, Les Randy sedí, Gareth Luzader, sedí, pečeť sedí, data sedí. Teďka já mám tu upgradeovanou budku a to říkalo, že tam můžu dávat tím tabulátorem. A ah, to je vychytaný. To je vychytaný. Arstoska. Má občanku. Takže fotka sedí hnusnej na všech třech fotkách. Teda na dvou fotkách a v reálu. Kód tady nikde není. 183 cm, budíš 90 kg. Ano. Datum narození 16.8. Anegovič Mesov. Vesilio District v pořádku. Všechno je tak, jak má být. Hledá inženýry, mám udělat nějakou službu a dát ty karty inženýrům, který potkám. Aha, takže já dám, když tady bude nějaký člověk, co jde za prací a bude to inženýr, tak dám kartičku a dostanu za to 5 babek. Tak jo, co tady jdete dělat? Stěhuje se. To s vám teda nezávidím. To vám teda rozhodně nezávidím, pane. Pane Patrovský Dragunové. Dragunov Patrovský. Data sedí, imigrant jasně, kód sedí, pečeť sedí. A to je všechno, ne, Mergerus? Oh, sorry, kámo, ale město ti nesedí. Jejeje, myslím, že sem nebudeš chodit. Jo, ne, saráč, vyhodíme ho. Jenom ho vyhodíme, nemusíme ho hnedka zatýkat. Prachy teďka nepotřebujeme. I když mohl jsem si našetřit, teda, to je fakt, no, to je... Tak nic, tak budeme zadržovat teďka lidi. Pracovat, jak dlouho? Půl roku. Outer Gross sedí. Female sedí, fotka sedí. Datum sedí. Tohle. Michaela Lindberg. Jméno ti nesedí, holka. To máš asi od sestry tady. Nesedí jména. Je, že jsi změnila jméno teďka nedávno. Tak schválně, jak jsou na tom otisky, holka. Otisky jsou v pořádku. Tak jo, tak to by sedělo. Kód pasu sedí, datum. Pořádku, obě data jsou v pořádku, práce v pořádku, pečeť v pořádku, construction, což není inženýr, ale ještě se podívám na pečeť tady na práci. Ta je taky v pořádku. Haha, moje nové tlačítko. Takže vy to máte všechno v pořádku. Můžete jít. Tak. Další. Papíry, prosím. Kde máš povolenku? To je jedno, že... Dej sem povolenku, kde mám to, tohle z toho. Tak, entry permit. Máš? Tak, no, hurá. To mi nemůžeš dát rovnou, mě zdržuješ akorát. To je hrozný, tohle z toho. Fotka sedí. Krista City v pořádku, datum v pořádku. A cože jsi říkala, že jdeš? Couple weeks... Transit v pořádku, kód v pořádku, Ferovič Mondinika Ferovič v pořádku, pečeť taky v pohodě. Já vidíš, já nemusím mačkat ani vlastně na to zavření, si musím zvyknout na to, tu vychytávku. Tak, co vy? Ježíš, vy toho máte, pane, práci, bude inženýr určitě. 2 měsíce, tak. Fotka v pořádku, muž. Les Renady. Tak, kód pasu v pořádku, David Minguet v pořádku. 2 měsíce, to říkal, že jo, 2 měsíce v pořádku, datum v pořádku, všechno. Všechno máte v pořádku a jste inženýr, pane. A tady má taky v pořádku pečetě, já nevím, jestli má pracovní povolenka v pořádku. Je. Tak jo. Tady máte. Tady máte
Tohle. Jo, jasně. Nabírají lidi. Tak na, vem si to a táhni. Další rychle musíme ještě stínout dva aspoň. Takže papíry. Co tady jdete dělat? Budete nějaký transit, vizit, návštěva. Halo, měsíc. Visit, měsíc, kód sedí, Kristan Fonos sedí, muž sedí, Boston. Všechno sedí. A rychle běž. Další. Tak. Ještě 10. musíme stihnout. Ten náš limit. Tak. Jde pracovat. Jak dlouho budeš pracovat? Celý rok, dobře. Tak jo, Shingleton, v pořádku, žena, v pořádku. A co je? A to byl terorista! Ne! Sakra. A? Doháje. Tak, to se vám se povedlo. Jo, a sakra, mám ten mezerníky na to. Tady jsou ty upgradey, do prčíc. Aha, takže já se můžu pře... jasně, den byl zkrácen, protože... Jak to, že zase potřebujou to? Jsou všichni furt nemocní? To je označený, to bylo všechno. Takže já se můžu přestěhovat do... nového bytu. Bude to stát 100 babek. A zvedne se mi nájem. Zvedne se mi nájem opět. A za 10 bude furt topení. No jo, jenže to já nebudu dávat, že jo? Když teďka vyděláme 45 za 9, vyděláme 50 za 10 lidí, tak zaplatím 30 za nájem, 10 za teplo. 20 za jídlo teda, 30 za nájem, tak to máme 50. No a už jsme v háji. No, já mám takový pocit, že těch tisíc nám jaksi nějak nevyzbyde to. Mám takový pocit, že se s tím něco stane, to není možné, aby mi to nechali. To v tom bude ještě něco, nějaký háček v tom bude. No, ale... Jak já to vůbec nahrávám, já jsem to... Sakra, jsem si to nestopoval. No nevadí, myslím, že jsme odjeli 2 dny, což je zhruba takový množství, který normálně dáváme, takže to už bude asi na čase ukončit tuto epizodu a pustíme se tady do dne 3., teda 13., ale to bude až příště. Zdá se, že tady máme jako docela dost prašulí, ale myslím, že tam ještě bude nějaký problém s těma prachama. Nám je určitě seberou, nebo se ukážou být jako falešní, nebo Bůh ví, co se s ním stane. A, takže zatím si je musíme užít, ale myslím, že zrovna stěhování se do dražšího bytu není ono. Kdyby tam bylo třeba levnější topení aspoň, tak jako budíš, ale takhle ne. Takhle ne, to bych pak nepřežil dlouho. No, tak jo. Tak nic, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na příště. Tak díky a čau.